Ludmila vás vítá na metru. Tohle je konečně... Kam jsem se dostala, tam z toho šíleného... Skoro 2 hodiny jsem tam lítala mezi těma nestůrama a tohle bylo na poslední chvíli. Wow! Takže pokračujeme. Tak, ukaž, kde jsme teď. Kláda, prej, vytáhneš mě nahoru? No vytáhni. No, vytáhni mě. Ukaž, co tady máme, tu něco. Nemáme. Počkej, tady něco máme. Co tam máme za novou poznámku? Jo, teď buď potichu, ale tady něco bude, prej, buď potichu. Jo, hala. Ty brďo, hele, ty držky, jaký mají na vcucnutí. Takhle by mě tam vcucli jak malinu. Ježiš, ty jsou hnusní. No to je jak vetřelci. No, ty to povídá furt. Že buď je to pavoučí teror, nebo vetřelci. Hele, ty jsou, no fuj. Je, hele. Je. No neříkej, že mě to vrátí. Jsem se tady kochala těma vetřelcema a ono ho to tady zatím... Nebo... Jo, hele, ten je hnusnej, fuj. Si to tady... Jo, hele, ty držky. Fuj. No, to byl masakr. Uj. To máte vy svině, tam říkáme. Uj. Je ten je hnusnej. No to je hnusotina. Chce něčeho, chyť se, držím se. Hey,
Podej mi tu krabici. Tady ji máš. A už to tam pere. Tak prásk. Tak jsem zvědavá, co to udělá s náma. Hele. Pink. Drž se. A se neutopíš. Drž se. Držím se. No sláva. No, paráda. Některý mi dává zabrat, že třeba hraju hodinu, dvě mimo natáčení, protože to by se nedalo tady takovou dobu sledovat. Tak, benátky vzalubem čas varovat, aha. Tak, co se bude varovat? To se v místních rybách nádhera, co? Tak, co se bude dít tady? Tak co? Otevře vrata. Rybáři se vracejí z moře, ještě mám škytavku na to, jak tady na mě vzpomínají ty hajzlové. Otvíraj tě kasíno, otvíraj tě vrata. No, grafiku to má nádhernou. Je to jak film. Tak co, my tady vystoupíme nebo co? Jo, ten nastoupí, aha. Tak počkej, se kouknu takhle okolo, ať to trochu tady vidíme. Jo, tohle je ten, co pro mě dojel. Tady chytají ryby, jo, v takovéhle špíně. Bordelu budou. This is Artyom, the scourge of the shrimps. You should see him shoot. I never met anyone quite as good as him. A gunslinger, eh? Would you help me take out a few bad guys? Simon, I freaking knew it. This is getting old. But almost all of them are gathered at the storage facility. Look, if this isn't the right time, I don't know what is. Between the two of us, we might be able to take them out. I told you countless times already, and I'm going to tell you again. Půjdu s váma, nebo co? Co? Ten můj kámoš, ty nepůjdeš převozníku? Klasický převozník, ale tamhle chytá ryby v holinkách ve vodě. Ten tam taky chytá ryby. Všichni chytají, to by mě zajímalo. Kaž? No hele, nachytali ryby, člověče. Co, a já mám jít pryč, nebo co? Ježiš, ale tamhle nějaká babka, co to tam řeže? Půj, nějakýho slizouna. Tak počkej, co budu dělat já? Zatím mi nikdo nic neřekl.
Co, to budeš tady jako čumět na ten motor? Já si to tady prohlídnu, ale ukaž, babko, co tady děláš. Fuj. Oni to snad žerou, nebo co? Jo, ten tady chrní u toho. Co potřebuješ? Co potřebuješ? Pomoc? Jo, prase tu mají, hele. Ty brďo, ten je teda. To tady bušíš, táhni. Takže tadyhle, ne? No, tak dobře, co ty tady? Jo, on zaplatil za to, že on mi zahraje, jo? Počkej, já jsem tam mohla dát teda nastavení, zvuk, hudbu, protože tu tam vůbec neslyšíme. Celkovou hlas. To nechceme takhle až na hlas. Dáme takhle taky na tři a uvidíme. Pokračovat. Problém co? A já mám jít teda kam? Tak počkej. Asi. Tadyhle mám ten. Cylinders. No, they couldn't have cracked. Come on, be about your business. Bych potřebovala tadyhle někam jít do toho, počkej. No, tady mi to ukazuje, že mám jít doprava. Počkej, nejsou tady dveře, ale tadyhle. Aha, takže tadyhle nic. Thank you.
Jo, tady budu. You know, do you have a boot? I wish we had more visitors like you here. Thank you. Není zač. Pozor. So, did you take a look around? I have some business, please. Let's be frank. Nová poznámka. Takže... You're stuck here for good. Something tunnels everywhere. And if you go to Novokuznetskaya, you're as good as dead, probably. Seems like you're out of options. So, here's the deal. You can just stay here with us. We're young. Shit, where the hell are they? What the fuck are you looking at? Scrap! Jo, hele, ty prasata tady, ty brďo. No, tak ty se tady mají, no. Jde s nějakou děvkou. Budeme to muset asi všechno prolézt, aby jsme se... Jsou hlášky. Je snad nějaký bordel nebo co? Tady jsou ty prasata. Jenže já se odtaď potřebuju dostat a ne tady s nima šaškovat. No, takže tady si to uložíme. A třeba nás to ty příštím, jo, to je ta babka, jak to tam vařila tu hrudičku, no fuj. Toto žerou. Wait a bit more, please. Jenom mezi tím odjel, kámoš. No, jasně. Takže tady já jsem na té lodi, co jsem přijela. No, hlavně, že jsme se dostali tam od těch zrůdiček. A uvidíme, kde se nám to příště načte. Tím se s váma z metra loučí Ludmila.